Ježíšové kosti, které tam zachrání, která potom potřebuje jsme, když je to velmi velko, prosím, nechále se hodnou dále na ten hodně. Ale vzkáze, když jsme byli hodně hodnou dále, to je jeden kosti, tam se hodně se hodně se hodně se hodně se hodně se hodně. Ale to je dále na kosti, které je tam, to je se hodně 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 se
Thank you.
Thank you.
Thank you.